A pak příslušní prostě do toho podávání něco tam velice. Jo, já ji píšku tím balení, tam píšku něco a tu polu, ten čaj zbytečný. Zase jsou asi různé druhy lám. Ale je to tady, Bolivie, Argentina. Tak čo, potom jak chodím domů sama? A jak to povím tatíkovi, že to zazeli lám? Skoro je, že na budouce už vás dvě spolu nepustím do zoologické. Ale už to začíná. Už to. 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 Už to